Zdravím a vítám vás u hry 911 Operator. Věřím, že někteří z vás už o téhle hře slyšeli, protože vyšla před pár týdny, ale já jsem se na ní jaksi nedostal. Ale pro ty z vás, kteří neví, o co jde, tak v této hře budeme operátor záchranných složek, jako jsou policie, záchranka a samozřejmě hasiči. Ale abych tady jenom neblábolil, tak se hned pustíme do toho. Tak jsme tam. Tak jo, tady vidíte základní obrazovku, ve který si sestavuju svý týmy pro policajty, záchranku i hasiče. Potom samozřejmě můžu kupovat nějaký ty jejich vozidla, který se liší rychlostí, kolik poberou lidí jako posádky a kolik potom lidí si můžu převážet. Bohužel, teď mám asi jenom 80 tisíc, tak toho nemůžu koupit zas tak moc, i když bych si rád pořídil třeba helikoptéru, ale ta je hned za 300 tisíc. Takže se kouknem, čeho máme málo. No, ty hasiči se mi přijde, že se jenom flákají, takže se spíš pořídíme ještě jednu motorku, ta se docela využije. A ani moc nestojí. Takže tady založíme nový tým. Hodíme tam tu motorku. Ta má sice výhodu, že je rychlá, ale zároveň nemůže nikoho převážet. A dáme jim tady nějakou tu obsluhu. Sice jeden je zraněný, tak budeme si muset ještě někoho najmout. Mají statistiky řízení a střelby a potom jsou tady ještě nějaký další, který jsem nějak neprocházel. Tady to je poměrně slušný střelec, ale radši bych lepšího řidiče. Že zrovna motorka přejíždí z jednoho konce města na druhý. A tady ten má skvělý obě statistiky. Takže toho nechám řídit. A ještě jim pořídíme nějaký zbraně. No, taser jim dám, protože tady ty většinou řeší nějaký malý nedorozumění zrovna ne, ale nic těžkýho. Ještě pořídím tady tomu vestu a obou pořídím. Není to zase tak drahý, tak rifle obou dvou, ať mají nějaký slušný poškození. Jo, rifle jsem, dobrý. Tak řekl bych, že to by mohlo stačit, teď už jim nic dalšího pořizovat nebudem. Předpokládám, že na tu helikopteru stejně jednak neuspořím. A podíváme se dovnitř. Tady ze začátku ještě než začneme si můžeme hezky rozmístit veškerý naše vozidla, takže jednu tu motorku bych rád dal na jeden konec města a druhou na druhej, doprostřed dám někoho, kdo, ne, oni jsou všichni na stejném místě, doprostřed dám někoho, kdo jede pomalu a odváží spoustu jich a potom tady ty ostatní policejní vozidla rozmístím někde tady. Mimochodem, tady v té hře si můžete stáhnout mapu nějakého svého města poblíž. Já momentálně hraju na mapě Českých Budějovic, i když teda zrovna sedím v Plzni, ale proč ne? Potom tady ještě teda rozmístím nějakou tu záchranku. A hasiče, tyjo, kde mám toho druhého hasiče? Jo, ten je tady. No, ty asi nechám, takže to spustíme. Ze začátku hry to chvilku trvá, než se začne něco dít, a tak ne zas tak dlouho. Tady někdo překročil rychlost, tak mu tam pošleme motorku. Ta je dostatečně rychlá a zastaví ho celkem snadno. Dá mu jenom pokutu, takže nepotřebuje mít nějaký místa na to, aby ho odvezla do lágru. No, tadyhle už se to řeší, vyřeší se to konkrétně za 40... No, prostě to jde strašně rychle. Daj mu pokutu a zase odjedou pryč. A máme tady první hovor. Hovory jsou teda kompletně v angličtině, takže se nebudu ani moc snažit to překládat. Ale ve zkratce, jsou tady nějaký chlapi, který se na ulici rvou. Nemají žádný zbraně. Musím napřed teda zjistit, kolik jich je. No, dva to ještě jde. Rozhodně mi musí říct adresu, protože lokalizace pomocí tady toho trvá značně, ale značně dlouho. A skvělý. Takže jeden je zraněný a perou se tam, takže tam půjde i někdo do vězení. Of course, ma'am. Your own safety is the most important. I'll send the ambulance and the police immediately. Thank you. Bye. Je docela vtipný, že u poloviny tady těch hovorů, po tom, co jim řeknete, co uděláte, tak jsou klidní, fajn, nic se neděje, dejte si ještě kávičku a přijďte za pár dní. Mezitím se tady nám tady ještě stalo něco dalšího, bohužel to nepřeluštím, co to vlastně znamená. Tady u těch náhodných událostí nám píšou, kolik je jich zraněných, kolik je jich podezřelých, ale u těch hovorů to nevím, to si musím zjistit sám. A další incident, jde to docela rychle, možná bych měl trochu zpomalit čas, abych přitom stíhal mluvit. Jenom ilegální software, přijde mi, že polovina tady
problému ze začátku bylo s ilegálním softwarem. Jak kdyby celý Budějce nedělali nic jiného. No teď to zase zoufalo pomalu, takže to dám zpátky na 2. Tady se to hezky řeší, no možná ani nebude, jo, bude tam nutný volat policii kvůli sepsání nějakého toho protokolu. Motorka se nám hezky rozjíždí někam, kde ji nepotřebujeme. Zatím to vypadá chvilku klidně, ale ono se zase na chvilku něco přidá, jen co to vyřeším, tak... No jasně, další hovor. No něco hoří, ale tady ty lidi... Přijde mi, že volají většinou kvůli tomu, že jim hoří odpadky, jak kdyby někdo chodil po městě a zapaloval odpadky. Takže si ji rozhodně zeptám na adresu. No dobrý, napřed tam pošlu hasiče a potom se budu starat o ten zbytek. Dobrý, takže řeší jenom odpadky. Oheň se nerozšiřuje, takže je to dobrý. A prostě nebudu to už zdržovat a pošlu je tam. Jednou mi dokonce volalo dítě, abych mu pomohl s matematikou. Docela jako vtipný volat na první pomoc, ale co, měl jsem zrovna klid, tak jsem si s ním trošku pokecal. Hlasitá party 4 podezřelí. No a kdyby tam náhodou chtěli někoho tady ten nemá co dělat, tak tam půjde. Tohle to nějak nehoří. Jo, tady posílám ty hasiče a myslím, že je tam potom třeba i co se stalo, takže pošlu motorku, ať to tam pak se píše. Je to nějak podezřele klidný. Minulou hru tady bylo něco snad každý 2 minuty pořád a pořád dokola. A teď... Tak ne, není to zase... Zase někomu ukradli auto? To se děje snad furt. No, adresu, to by to chtělo. Ježíš, zase takhle daleko, to se mi snad jenom zdá. No jo, kolik jich je? What color is your car? Red. What type of car is it? Muscle car. Expensive one. We're notifying the officers in the area now. They'll see if they can find your car. Thank you. Goodbye. A dobrý. Omlouvám se, že přitom nemluvím, ale už jenom luštit, co tam vlastně blekotaj. Mě stojí většinou veškerý úsilí, protože nejsem zrovna nejsilnější v angličtině. Mezitím se nám tady zase něco vyrojilo, takže rovnou tam pošleme motorku. A ta motorka tady už je k ničemu, takže pojede sem. Oh, jeden ozbrojený? No tak to radši půjde i tenhle, protože ho musí někoho zatknout. Protože očekává, jo, on je ozbrojený přímo. Přímo palnou zbraní. No, dobrý. Co se děje tady? Vandalové, 4 podezřelí. Takže jestli to tady vyřeší, tak tam... Dobrý. Zase další hovor, tyjo, to se nějak rozjelo. Byl svědkem vraždy, rozuměl jsem dobře. Oh. Rovnou někdo mu zabil ženu, tak to rozhodně. You're going to need to put the gun away, okay? Yes. I'll put it on the table. I'm nowhere near the gun. Stay where you are, wait for the police. They're going to be there shortly. They'll take care of this. Okay, I'll wait. To nevím, jestli jsem udělal zrovna dobře. Poradit mu, aby položil tu zbraň, to jsem mu měl radši říct, ať ji nechá. Co se tady děje? Vandalové. Někdo tam přece jel, ne? Asi jsem ho poslal pryč. Přísahal bych, že těch aut mám... Jo, tady to blokuje už docela dlouho, já na něj úplně zapomněl. A jsou tu dva zranění.
Ne, tři. Ne, tohle zloděj, ten bude do vězení, tak dobrý. No, tak teď jsem tady docela dlouho zbytečně blokoval jedno auto. Zatím to ještě tady vypadá dobře? Jo. Počkat. On zastřelil vlastní ženu? Ou, tady se to zrovna rve. Takže posílám rovnou i záchranku. Naštěstí skoro všichni moji strážníci mají neprůstřelný vesty, takže se jim málo kdy něco stane, ale jeden je koukám zraněnej. Jenom 95 ho sotva trefili. Ou, dva incidenty. Jedeš sem? Illegal software, už zase nemůžete mě s tím přestat obtěžovat. Ou, jeden podezřelej a já nic dal. Trochu to nestíhám už. Občas se stane, že tam lidi volají a nemůžou mluvit, takže se jinak napřed zeptám, jestli... Ou, někdo tam je. Tak se zeptám, jestli potřebuje doktora. All right. Please press the button once if you're in a hostage situation and can't talk. Jo, takže je tam nebezpečí. Takže tam pošlem tyhle ty. Teď bohužel nemůžu postrádat nikoho dalšího. Tady toho pošlem zpátky do centra. Nemá žádnou zbraň. Kde se to stalo? Jo, se to se nemůžu zeptat. Is this a terrorist attack? Press once for yes, twice for no. All right, we have your location. Is it? Pošlu tam někoho, ať to zarazí. To se mi snad jenom zdá. I want you to wait for emergency services. They're going to be there soon. No, docela se to rozbíhá. Teď je tam někdo ozbrojený v bytě a nemůže k němu nikdo. Ježiš, proč tam? Jo, oni to nepoberou. Jo, tady se to docela hroutí. Co se děje tady? Někdo ozbrojený. No, dobrý, jeď tam. Co se tady děje tak dlouho? Ta záchranka nic nedělá. Jo, dobrý, už něco dělá. Potřeboval bych je. Jak to, že tady furt nejde žádná záchranka? Jeď tam. Ou, tohle to se mi slušně rozpadá. Proč je tady fláká ta motorka? Ou, tři. Potenciálně ozbrojení, no to je hodně špatný. Neď tam, jeď rovnou sem. Ou. Radši si to trochu zpomalím, abych si to hezky rozmyslel. Tady už se to musí konečně hnout, protože od začátku hry mi blokujou to auto. No dobrý, wait. Tam jsem poslal ty... A to snad není možný. Tak aspoň tam bude tady ta motorka, ať se něco stane. A ta druhá taky, ať to trošku udrží v šachu. Dobrý, zase to zrychlíme a budeme doufat, že se nikomu nic vážného nestane. O, to snad není pravda. No konečně, tady ty policajti jsou volní, takže hned pošlem tady do toho, tady do té části. Další hovor, to snad není možný. Jo, bouračka, no to mě teď trápí ze všeho nejmíň, ale zeptáme se, kde se to stalo. No a kde se to stalo? Jo, ver. Docela vtipný je, že když se snaží přečíst tu ulici, tak neřešit, prostě to zabarvit, ať to nikdo moc neslyší. Blokuje něco ulici? Dobrý. Teď už to teď nějak přeskočíme, teď to jenom přitrpět, aby jsme tam mohli někoho poslat. No, ambulance ta pojede. Pojede tam tahle, je dobrý. Ou, tohle prostě hoří. Ou, under fire? Do prčic. Ježíš, co tady dělá tohle vozidlo? Já jsem tam od začátku... Epilepsie, no úžasný. Tohle je prostě moc. Moc se tady toho děje a ty hasiči se celou dobu flákají, ještě se ani nepohnuli. No, ty je zranili skoro všechny. A od nás není zraněný nikdo dobrý. Co se tady furt děje? Proč to nevyřešili? Oni tady budou stát dokud... Ne, to prostě nejde. Tady se toho děje strašně moc najednou. Já to absolutně nestíhám. Mám prostě... nutkání tady to prostě položit. Dobrý, voloupačka, nic se neděje. Seru ti na to. Zase tak daleko.
No a všechno se stalo před momentem, před 5 minutama. Tak jsou tam ty útočníci pořád? Zdrhli. Nějaký zranění? Dobrý, všichni jsou v cajku. Jo, počkej si dlouho, protože nikdo není k dispozici, tady všichni umírají, mi přijde. A... ne. No prči, co se tady děje? Co se tady děje? No dobrý, vy pojďte sem. A tady je taky třeba medical. Ten je plnej tady, tamhle taky. To prostě nejde. Tak sem pošlem zatím policajty, myslím, že... ty tady byly potřeba taky. Ten najede strašně pomalu. Jo, protože já jsem to zpomalil, takže to zase zrychlíme. Tady tím se to snad vyřeší. A já bych... oh, proč tady tenhle jen tak stojí? Pojď sem. To je přes celé město, to se mi snad jenom zdá. Zatkni je oba. Dobrý, nikdo není. Nikdo nestřílí, takže žádný další složky nebudou potřeba. Jo, need backup, jo, všichni už jsou zranění, lez mi na záda, už vám tam něco jede. Dobrý, tady je potřeba illegal software, drunking in public. No to je ten pravej problém. To dělá každý druhý, dneska mi přijde. Ale ne. Jsou potřeba dva. Ty pojď pátky do centra, za chvilku budeš potřeba další hovor, to se mi snad jenom zdá. Doufám, že to není zas tenhle expert, který ho to bolí týden. Ne, dobrý, to je ten, co ho to bolí hodinu. Tak jo, jaká je jeho adresa? Stráňská. Je to jenom jeden, takže tam pošlem tohle rychlý auto? Bolí ho něco jiného? Pil si, kámo? Maybe I drink a bit too much. Sežral něco špatného. Okay. Ale dobře, pošlu mu ambulanci. Ta pro jednoho teď stejně nemá u žádného z těch případů využití. No dobrý. Teď, co tady? Kam jede tenhle? Jo, ten tam jde odevzdat toho jednoho. Tady je jeden zraněný. No, odevzdej to a pojď sem dolů. Tady je sice jenom jeden zraněný, ale jdeš sem a ty sem. Teď už se to snad rychle vyřeší. Dobrý, on už časový limit uběhl, takže teď už se to jenom všechno dovyřeší a mám splněno. Takže teď tam jenom stihnout přijet. Tady je, doufám, jo, je tu potřeba jenom tohle, takže už jenom to trochu zrychlíme a počkáme, až to dojede zase do konce. To už by nemělo trvat moc dlouho. Tenhle ten den už byl teda poměrně náročný. Tak, máme splněno. Dobrý, tak tady to byla víceméně celá hra 911 Operator, ještě se podíváme na konec, jestli bychom si mohli pořídit tu helikoptéru, ale já bych s tím moc nepočítal. Tady mi to píše, co jsem splnil a kolik mám za to plus bodů, schválně mě zajímalo, jestli jsem něco myslel. A myslel jsem, že někoho bolel žaludek nebo něco takového. Počkej, teď to bylo úspěšně splněno? Jo, to je proto, že jsem to tam poslal, to jsem nemusel, měl jsem mu prostě říct, že ne. Tak to jsem nevěděl, že tohle se může stát. Každopádně za to, jak krátká to byla hra, toho se toho stalo teda poměrně dost. Schválně kolikrát tu byl ilegální software, to by mě zajímalo. Jestli už to začíná trochu upadat. 1, 2, 3, 4, 5. No, 5 za noc hlášení kvůli ilegální softwaru, to už je docela výkon. I když předtím to by to přišlo, že bylo snad 10. Bohužel máme nějaký 120 000 a na helikopteru myslím, že potřebujeme nějakých 300, takže... no, 200, to je poměrně ještě daleko. Tak já bych řekl, že to tady nechám. Pokud by se chtěli vidět ještě nějaký další videa z této hry, tak to rozhodně zanechte v komentářích. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, sdílet, a nebo pokud je toto první video, které ode mě vidíte, nezapomeňte taktéž kliknout na odebírat. Všichni se mějte a čau čau.